Čaues, ahoj! Já vás vítám u dalšího videa a jak už víte podle názvu, dneska to bude takzvaný DIY? What? Do it yourself. Neboli udělej si sám. A to není myšlený nijak jinak než jako... Čistě kreativní tvorba. Zkrátka dneska si uděláme 3 věci z Harryho Pottera, který jsem našel samozřejmě na YouTube a pak i jako na internetu a tak, a řekl jsem si, že by bylo hrozně fajn mít je ve sbírce. První věc bude boxík, nebo taková ta krabička, kterou z Harryho Pottera znáte, na tyhle Bertíkovy fazolky, protože kdykoliv je vždycky jako ukazuju do videa nebo to, tak se mi to tam prostě takhle... pak to otevřu, jo? Teď se zrovna udrželi, no. Většinou to nevíde. Takže to si uděláme. Pak! Jistě si vzpomínáte, že mi přišla tahle ta sranda. Zase, ty vole. Vždycky mi vypadne z ruky. Čokoládová žabka. No a protože mě je líto jí sníst, tak si ji chci uchovat jako v krabičce, rozhodně ne v kapesníku. Tak si na ní vyrobíme tu krabičku, Chocolate Frog. A protože v té krabičce, kdo znáte Harryho Pottera, tak víte, že vždycky najdete... takovouhle kouzelnickou kartu, tak i tohle si dneska spolu vyrobíme. Jdeme na to! Úplně na začátek si musíme říct, co budeme potřebovat. Nebojte se, není to nic z toho, co byste neměli doma, takže tuhle hůlku nepotřebujeme. Ale potřebujeme lepidlo, nůžky, pak takový jako menší nůžky, to jsou nůžky na nehty, kdo máte Centrofix, kdo nemáte, tak použijete třeba obyčejný pero. Brzy se dozvíte na co. Vytištěný obrázky do těch kartiček. To jsou prostě třeba tady jako ty nejznámější. Jo. A pak samozřejmě potřebujeme šablony. Když mluvím o kartičkách, tak šablony pro kartičky vypadají takhle. Tohle je přední strana a tohle je zadní strana. Takže to potom takhle slepíme, jo, a prostě budeme mít přední a zadní stranu. Pro boxík s čokoládovou žabkou potřebujeme ten boxík, takže tady je šablona, tohle je jedna verze a tohle je druhá verze. Mně se líbí obě, takže vůbec nevím, kterou z nich využiju, ale zkusíme si dneska vyrobit v rychlosti oboje a pak se rozhodneme. A protože, jak jsem říkal, začínat budeme Bertíkovýma fazolkama, tak tady máme i takhle dvoje různé šablony pro Bertíkovy fazolky. Jdeme stříhat. Takže máme vystříženou takhle tu šablonu, teď musíme vystříhat tyhle ty okýnka uprostřed. Někomu by se možná víc zamlouvala tahle šablona, kterou vám dám do popisku, stejně tak jako ty ostatní. Nebo respektive odkazy na ně, ale ty já se moc nevyznám, jo, tady do not cut here, ty vole, počkej, no to nebudem to zkoumat. Mně se víc líbí tahle barevnější, takže tu si vystříháme. Já si takhle udělám dírky. Jestli se píchnu do prstu, ty vole. Tak, máme dostříháno. Ovšem samozřejmě ty okýnka budeme muset něčím vyplnit, protože jinak by nám to z toho vypadlo, že jo. Takže to jsem zapomněl říct, ale myslím si, že většina z vás doma má potravinářskou folii. Máme to tam, folie je nalepená, takže už nám fazolky nepropadnou a jdeme to složit. No to bude taky sranda. Já jsem možná ještě před začátkem tohohle videa měl zmínit, že moje manuální zručnost není úplně jako na dobré úrovni. Budem tady dlouho dneska. Malé making of. Já zkrátka nejsem tak zručný. Máme hotovo. Se spodkem je potřeba si trošičku pohrát, jak je to vystříhaný, zaskládáte to do sebe. Jednu stranu polepíte lepidlem, abyste to měli posichrovaný. My jsme pro jistotu dali lepidlo nebo izolepu i dovnitř. A nejhorší asi byla část jako tohodle, toho vršku. Jo? Ten, jak vidíte, nevypadá úplně tak, jak bych asi si představoval, ale to nevadí. Takhle teda vypadá hotová krabička a teď do ní zkusíme dát fazolky. Aaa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 
jsou tam. Ale jsou až úplně na dně. Krabička je zkrátka větší, než bychom si přáli. Dáme pod ně vatu. Teď už to vypadá mnohem líp, už jsou fazolky aspoň na nějaký části vidět. Druhý produkt dnešního videa je tady ta krabička na čokožabku. Já si vyberu pro tuhle chvíli asi tuhle. Ta je taková sympatičtější, takže jdeme na ní. Já když jsem našel podobný videa s tímhle vyráběním, tak si to často ty youtubeři tiskli na obyčejný papír a pak nalepili na čtvrtku. Já jsem si to rovnou vytisk na čtvrtku a proto je to stříhání o něco složitější. Mám ji vystřiženou, tentokrát jsem ji vystřihoval opravdu sám a teď ji zkusím i sám složit. Všechno mám povohejbaný a teď na tyhle části, ne ty bílý, ty žlutý, ne, kecám, na ty modrý části dáme lepidlo, aby se to jako přilepilo k těm hranám, víme. Chce to mít opravdu pevný lepidlo, abyste si ty části poslepovali a potom i poslepovat tenhle vršek. Pokud nemáte pevný lepidlo, jako třeba já, tak jsem si to ze spodu takhle posichroval izolepou. Každopádně krabička by měla mít takovouhle střížku a jak vidíte, pak do toho luxusně zapadne. Takže chocolate frog from Harry Potter. Do tý přijde čokožabka? No ale aby to bylo kompletní, tak do toho taky musí přijít karty. Jdeme na to. Máme teda přední stranu a máme zadní stranu kartiček. Začneme tou zadní, ta je poněkud jednodušší. Takhle budou vypadat. Teď ta přední. Tady to bude složitější, protože z nich musíme vystříhat i tyhle ty rámečky. Takhle si je v prostředku jako nastřihneme, jo, a pak už se prostě jede. Tyhle ty kytičky okolo vypadají sice strašně krásně, ale ty vole, vystříhat je. Mazec! Každopádně máme teda vystřížený předek, zadek karty. Teď by to chtělo do té karty něco mít. Vytisknete si obrázky, třeba těch základních postav z Harryho Pottera, který by se vám líbily, který byste v té kartičce chtěli mít. Logicky by tam měl být Harry Potter. Vystřihnu Harryho Lottera, zčeknu, jak bude vypadat jeho kartička, takhle si ho tam jakože předpřipravím, jo, a pak jednoduše podlepíme, tak aby vám tam pěkně vycházel. Tady bude takhle Harry Potter. Samozřejmě si jich můžete udělat daleko víc, jo, můžete mít Rona Weasleyho, Fleur de la Cour a tak dále a tak dále. Toho člověk zestárne, no moje vousy mi z toho až narostly, jak jsem tady seděl dlouho. Ale nakonec, to mám těch kartiček spoustu, dohromady jich je 70. A pokud chcete, pokud budete mít zájem, tak v dalším videu si je všechny kompletně ukážeme. Tady ta třeba, to je moje chlouba, jo, to je Umbridgeová, prostě tady Fleur de la Curva, prostě super. Takže pokud se vám tohle video líbilo, tak mi dejte vědět do komentářů, jestli třeba to zkusíte taky, jestli si doma vyrobíte ať už kartičky, nebo boxík na fazolky, nebo boxík na čokožabku. Každopádně budu rád, když dáte odběr, pokud ho ještě nemáte, a taky like. Mějte se pěkně, čaues!